Tak já vás zdravím, vítám vás na streamu, děkuji, že připojujete a neodvracíte zrak. My jsme tady v Mladé Boleslavi, poblíž křižovatky ulic u stadionu a Palackého, nedaleko Kauflandu a sportovního areálu. Teďka jen chvíli předtím, než Alžbětko tady zablokuje vjezd na kruhový objezd. Takže my tu jsme s Alžbětkem a měli bychom na něj pár otázek, než začneme. Takže a proč jsi tu dnes znova, Alžbětko? Já jsem tu, protože stále prostě není adekvátní odpověď na klimatickou krizi a ta závažnost je daleko vyšší, než jakou tomu přikládáme. Uh-huh. A jaké byly reakce na tu tvoji poslední akci? Ty reakce? Přišlo mi spousta pozitivních věcí od lidí, kterých si vážím a kteří mi jsou blízcí do osobních zpráv. A byly jich jako desítky a bylo to strašně povzbuzující a zároveň přišla dost negativní vlna k našim příspěvkům na Facebooku, což v začátku jsem jako zvládlalo v pohodě a zvládla jsem se nějak odprostit od toho, že by to bylo mířené přímo na mě a snažila jsem se k tomu přistupovat s respektem a pochopením k těm lidem, ale potom když jsem to četlo a to vydala na to čtvrtý den, tak to nebylo úplně v pohodě a začalo se mi to jako dotýkat. Mám pocit, že bych to neměl pouštět tolik těm. Mm. A proč volíš zrovna tuhle formu protestu, když je tolika lidem nepříjemná nebo nesouhlasí s ní? Protože výzkumy říkají, že občanská neposlušnost je jediný nástroj, jako kterým můžeme dosáhnout nějaké systémové změny nejefektivněji. Jo, dobře. A jak se cítíš teď před akcí? Poslední otázka. Cítím se lehce nervózně, ale doufám, že nás nikdo nezastaví v tom daný. A že se to podaří a že to zase otevře třeba oči dalším lidem a že tím aspoň prostě zase částečně upozorním na to, jak moc závažné to je a jak to ovlivní život každého z nás. Mhm. Dobře, já děkuju za odpovědi a můžeme se teda pomalu přesunout ke kruhovému objezdu. Tak jo, jdeme na to. Dobrý. Jo, možná bych ještě ráda dodala, že jsem kvůli tomu, že se cítím být propojeno s přírodou a že cítím, že je to prostě nějaký obří organismus, kterého jsem součástí a který nás živí. A že tím pádem není fér ho vyčerpávat a vlastně to není ani vypočítavé, prostě zničit něco, co nám poskytuje jako lidstvu si jídlo. Uh-huh. A bojím se, co zastane, když někde budu a bojím se všeho utrpení, které přijde, které nastane. Jo, tak všichni ti tady držíme palce. Tak jo, takže tady je kruhový objezd, který budeme blokovat. Uvidíme, jak dlouho se nám to podaří. Jdeme na to. Takže Alžbětko dnes zvolilo nápis Jsem zděšena tím, jak moc ignorujeme klimatickou krizi. Trochu jiný nápis než posledně a o nic méně pravdivý. A jak vidíte, tak Alžbětko už se usadilo na silnici. Máme tu první auta přijíždějící. Takže uvidíme, jaká bude reakce. Máme tu ostrůvek, takže nás nemůžou úplně lehce objet. Alžbětko sedí statečně, jedno auto se nás snaží už objíždět, uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Máme tady
je lidi na rozdávání letáčku. No a zatímco se nic neděje, tak si můžeme říct, co to ta vlastně tahle rebelie jednoho je, proč to Alžbětko dělá. Takže probíhá to tak, že každý týden si někdo z nás, z našeho hnutí Extinction Rebellion, nebo klidně i víc lidí, sedne jednotlivě do silnice a zablokuje ji vlastním tělem. Většinou to trvá tak 5 až 15 minut, protože prostě je to do té doby, než policie toho člověka odtáhne nebo nějakým způsobem odstraní z vozovky. A tohle děláme proto, není to zaměřené přímo proti těm autům, co tam jsou, nebo proti těm řidičům, nebo vůbec proti automobilové dopravě. Je to kvůli tomu, abychom upozornili na klimatickou krizi, která se neustále zhoršuje a proti níž konvenční metody protestu už desetiletí selhávají, nedosahují dostatečných výsledků. Tak už tu přichází troubení. Někdo se nás snaží objíždět. Takže jak jsem říkal, klimatická krize je problém, který ovlivní každý aspekt naší budoucnosti. My jako lidstvo, naše vlády nedělají dost pro to, aby téhle katastrofě předešly. Hrozí nám extrémy počasí, sucha, vlny vedra a v tom všemu, na to všechno se snažíme upozornit. Snažíme se upravit kurz naší společnosti. Už tu máme policii, tak uvidíme, jak to proběhne. Takže Alžbětko teďka vysvětluje, že je přilepené a policie přemýšlí, co dělat dál. Dobře. Tak, zatímco čekáme, jak to policie vyřeší, tak bych rád ještě řekl, že naše hnutí teda není cílené na jednotlivce, není cílené na to, aby, já nevím, lidé se začali chovat jako jednotlivci více ekologicky, ale je zaměřené na to, abychom dosáhli společenské změny, a protože všechny ostatní způsoby jsou bohužel příliš pomalé, příliš neefektivní. Lidi nám často říkají, ať například jdeme sázet stromy, nebo ať více recyklujeme, ale všechny tyhle věci se zkouší už, nebo se snaží se takhle ovlivnit jednotliví konzumenti a nezabírá to už velice dlouho. Tak máme tu odklánění dopravy. Takže už nás objíždějí nějakým způsobem, Alžbětko je stále přilepené. Uvidíme, jak to bude dál. My jsme hnutí Extinction Rebellion, neboli rebelie proti vyhynutí, a máme tři požadavky na vládu České republiky a na vlády po celém světě, jenom jsme celosvětové hnutí. První požadavek je takzvaně říkejte pravdu. Tento požadavek vlastně požaduje po vládě a po médiích, aby začaly pravdivě komunikovat velikost nebo závažnost klimatické krize a aby vlastně zavedli opatření, které tomu nějakým způsobem předejdou, protože věříme, že informovanost veřejnosti je naprosto zásadní. A náš druhý požadavek je jednejte ihned. Ten požadavek
požaduje uhlíkovou neutralitu do roku 2025. To znamená, že veškeré skleníkové plyny, které vypouštíme, by byly opět staženy zpátky pomocí oceánů, zeleně a tak podobně. Zpráva Climate Reality Check z roku 2020 tvrdí, že posledním bezpečným rokem uhlíkové neutrality je 2030 celosvětově. Takže je jasné z toho, že my musíme jednat v České republice ještě rychleji, protože jsme rozvinutá země. A teď si poslechneme, co nám chce říct pan policista. Dobře. Jsou na chvilku půjčím, dám ho kolegovi, jo? Rozumím. Si to vyuspěje a pak ho vrátím. Prosím. Tak policisté taky vyžadují legitimaci po ostatních, co tady jsou z našeho hnutí. Pravděpodobně jako svědci. Ty lidé si nás natáčejí a zastavují se. No, já jsem skončil tím, že jsem ještě neřekl náš třetí požadavek. Náš třetí požadavek vlastně říká, jak máme dosáhnout nějakého účinného řešení klimatické krize. A my věříme, že vlastně Pokud budou lidé informovaní, tak dokážou o tom rozhodnout sami, že nechceme přidat více moci do rukou politiků, takže požadujeme zavedení takzvaného občanského shromáždění. A to by vlastně to rozhodnutí implementovalo. Já teďka na chvilku se zeptám Alžbětka, jak se cítí? Děkuji. Je to zvláštní situace a je to úplně jiné než minule, takže se nějak pozoruju, asi něco to pochopit a doufám, že to bude mít nějaký dosah. A to jsou asi jiné myšlenky, které se mi honí hlavou. Jo, já ti můžu říct, že několik lidí, co tady v chatu jsem viděl, ti vyjádřilo podporu, takže držíme ti palce. Zdravím Davida, jak se cítíš ohledně té akce? Já jsem nervózní, vlastně já nevím, co to mám říct, ale je odvážná, teď to já bych to asi nedokázal, jo. Ještě se přilepit. Naprosto souhlasím. Vyžaduje tu velkou odvahu tenhle čin, vlastně ten princip sebeoběti, který využíváme, říká, že vlastně tím, že nějakým způsobem obětujeme ať už svůj komfort nebo svůj volný čas, svoje i zaměstnání nebo tak, tak tím vlastně se snažíme si naklonit nějak veřejný názor a snažíme se tím zapůsobit na veřejnost, protože ve skutečnosti co jiného má větší smysl dělat, než odvrátit katastrofu, která může mít na svědomí i miliardy mrtvých. Uvádí se, že do konce tohle století může klimatická krize vlastně způsobit oteplení až o 4 stupně celosvětově a v takovém světě vlastně není možné rozumně přežívat pro naprosto většinu lidí. Rozhodně neunese takovou populační zátěž jako teď a v důsledku různých genocid, hladomorů a tak podobně právě i miliardy lidí mohou zemřít. A my tomu ještě stále můžeme předejít, neboť klimatická krize je zaviněná člověkem, naším vypouštěním skleníkových plynů a pokud ještě budeme dostatečně radikálně jednat a přetransformujeme naši společnost, tak můžeme ještě předejít tomu nejhoršímu. Já se zeptám Šimona, který tady rozdával letáčky, jestli si všiml nějaké reakce sokolí, jaké byly? Reakce lidí, co procházeli okolo, byly poměrně dobrý, respektive nechali si to vysvětlit, co se děje. Z aut nechtěli otevřít okýnko autobusu, tak nechtěli pustit dovnitř.
tak ale už jsem rozdal řadu letáčků, takže dobrý. Jo, dobrý, děkuju. Takže měli jsme to i autobus jako posledně. Teď už teda Alžbětko jenom čeká na, asi na odlepení, doprava je odkloněná nějakým způsobem. Ale určitě jsme dosáhli toho, že spoustu lidí si toho povšimlo, spoustu lidí se ptá, chodí kolem a spoustu lidí taky shlédne tenhle stream určitě. Posledně jsme měli dokonce 170 000 zhlédnutí, takže uvidíme, jak to bude tentokrát. David tady zrovna kolem jdoucí řekl, myslete na své děti. Já můžu jenom souhlasit. A to, co tady děláme, je i pro ty řidiče, které tím blokujeme, je to úplně pro všechny, neboť se to týká nás všech, tenhle problém, a je vědecky naprosto s 99% konsenzem potvrzené, že klimatická krize je tak závažný problém, že opravdu může ohrozit naši budoucnost. Máme tady nějaké komentáře od kolem jdoucích. Já se ještě zeptám, Nikol, jak se cítíš ohledně téhle akce? No, já se cítím se dobře, že tady jsme. Mm-hmm. Akorát mám blbý pocit z těch lidí, protože od něj kolega jsem dostala vynadáno. Žádná krize klimatická není. Asi jo. Ty lidi prostě nemají žádný informace. Ani si nezjišťují, takže asi tak. Takže ty letáčky, co tu nosím, tak spíš jsem nerozdala, protože mi každej vynadal. Jo, tak to se dá se očekávat negativní reakce. Ještě uvidíme, jak dlouho to budeme, takže není všem tím konec. Stejně důležitější je, ať reakce mediální nebo vůbec rozšířit o sobě povědomí. Takže doufejme, že to se nám podaří. Jak jsem říkal, lidi se zastavují, natáčí si nás dálky. Takže poupoutat pozornost na sebe jsme určitě splnili. Jsme taky dostali spoustu reakcí posledně na to, že Alžbětko nejprve teda blokoval auta, ale pak ty to objeli a zůstal tam zablokovaný autobus, který jezdí na CNG, tedy na zemní plyn. A kvůli tomu z nějakého důvodu nám to lidem přišlo směšné, že blokujeme jako stroj, který je na pohon o něco ekologičtější, řekněme, než klasické spalovací motory, ale jednak, jak jsem říkal, tahle akce není zaměřená na konkrétní na automobilovou dopravu nebo na konkrétní řidiče, na konkrétní auta. Je to narušení běžného pořádku z toho důvodu, abychom konečně se probrali, abychom konečně začali jednat, protože včera bylo pozdě a pokud nebudeme jednat, tak to může mít naprosto katastrofální následky a bude je to mít. Takže klobouk dolů Alžbětku a jeho odvaze, protože a takovýchhle lidí potřebujeme mnohem víc, téhle odvahy, abychom dokázali klimatickou krizi odvrátit. Máme i děti zastavující se. Snad oni si z toho něco odnesou. Sanitka projíždí kolem. A nebo možná, jo, jde nám odlepit Alžbětko, dobře. Tak jo, tak jo. To bude hlásit, že? Já jsem to říkal operačnímu, no, tak snad to.
Tak radši to zkuste, já s tím to bude rychlejší. No počkejte, my to nemůžeme. Ale nemám myslí, jako zavolat hasič. Jo, to rozpustí, to je. No tak jdem zavolat hasič. A vy tu ruku nemůžete s tím vůbec hnout, jo. Takže další vývoj je, že záchranka přijela, ale zavolají hasiče. A Zbytko, můžeš nám ještě povědět něco o tom, proč se rozhodlo se přilepit? Jo, já jsem se rozhodla se přilepit, protože to potom klede prostě větší odpor a i tady je vidět, že kdybych se nepřilepilo, tak mě odnesou a byli jsme tu 3 minuty a skončí. Když to takhle musíme vidět, prostě daleko déle. Musela přijet záchranka a budou přijet asi i hasičové. Jo. Jo, z důvodu, abychom to zdokumentovali. Já jsem tady, abych to zdokumentoval. Máme i hasiče. Dobře, a jak to mám udělat? Jako takhle? Jo, dobře, snad to bude lepší. Bylo mi tady řečený, že máme špatný zvuk, tak zkusím to udělat nějak jinak. Aby jsme byli slyšet. A to dáma? Jako, chcete se odlepit, nebo... To jako nemůže vás, a to snad pochopíte, že? Tak. Tak dáme tu ceduli, co myslíte? Tak já už dám tu ceduli. Dobrý den. To začíná alkoholem, jo? Takhle na prstě. Tak to se Jo, že bys se s tím telefonem chtěl pryč? Počkejte, půjdu. Jo, dobře.
Tak jo, tak Alžbětku asi neuvidíme kvůli téhle sloně. Dobře. Takže páni hasiči, to vypadá, že se jim nejdřív, že se jim snaží odlepit alkoholem, potom možná zvolí nějaké jiné prostředky. Takže potvrdilo se, co jsme říkali, že tímhle způsobem tady rozhodně dopravu zablokujeme nadlouho. Nebo aspoň nějakým způsobem omezíme, autobus nás teďka objíždí. A je to nějaká eskalace od posledně, kdy jsme pouze se nechali odnést, respektive Alžbětko se nechalo a jo. Takže záchranáři a hasiči společně nějak zasahují a uvidíme, jaký způsob následek. Já znovu zopakuji, že my používáme metody takzvané nenásilné přímé akce. Je to dobrovolné překračování zákona, abychom upozornili na určitý problém. A chceme vlastně vybudovat masové hnutí založené na občanské neposlušnosti, abychom přiměli politiky a vyhovět našim požadavkům. Ty požadavky jsou tři. Už jsem je tady jednou říkal, ale zopakuju, jak když máme teďka chvilku prodlevu. První požadavek je říkejte pravdu, tedy že vláda a média musí pravdivě informovat o klimatické krizi, vyhlásit stav klimatické nouze, abychom třeba se stejnou urgencí jako o koronaviru se dozvídali o klimatické krizi. A potom druhý požadavek je jednejte i hned, uhlíková neutralita do roku 2025. Třetí požadavek je zapojte občany, vyhlašte občanské shromáždění, což je demokratický nástroj, který byl použitý například už v Irsku pro vlastně hlasování ohledně toho, jestli budou legalizovány potraty úspěšně, takže je to nástroj, který bychom rádi použili i my k řešení klimatické krize. Mimochodem, mohli jste nedávno vidět, že v Anglii a v Polsku do podobné akce se pouštěly desítky rebelů a rebelek, kdy vlastně na vlastní pěst zablokovali silnice a pustili se do stejného rizika. Tady někdo komentuje, že to komentuje, jako kdyby to bylo hrdinství nebo nějaká výhra. Je to považuji za čin, který opravdu vyžaduje obrovskou odvahu a který je nesmírně nutný a jenom čas ukáže, kdo stál na správné straně historie, kdo se snažil předejít obrovské přírodní katastrofě a kdo po něm vrhal nenávistné komentáře nebo tak. Čímž samozřejmě nikomu nechceme urazit, jsme vděční za jakýkoliv reakce, jsme vděční za jakýkoliv emoce, která tohle vyvolá, protože emoce jsou strašně důležitá, emoce jsou nakonec hybateli změny. Emoce jsou to, co potřebujeme. Nevadí nám, když ty reakce budou ze začátku příliš negativní nebo převážně negativní. A jak se říká, tak nejdřív se vám posmívají, potom s váma bojujou a pak se k vám přidají. Takže to věříme i my, neodradí nás negativní názory v komentářích či tady od kolem jdoucích, protože víme, že naše hnutí má prostě zase taky spoustu podporovatelů, že jsou lidé, kterým na klimatické krizi záleží natolik, že jsou ochotní obětovat svoje pohodlí, svoji osobní svobodu, aby s tím něco udělali. Tak Alžbětko, vidím, že už je odlepené.
co bude dál? Teďka mě se vaši přátel posadit, protože jenom silou odladla. Jo, dobře. Takže prý nemůže udělat jinak, protože byly zavolání. Takže jo. Bych na tom úplně neupilo a ani nezavolala, aby... Jo, rozumím, tak jo. Takže Alžbětko jde do sanitky, už je odlepené. Takže asi blokace tady každou chvíli skončí. Vidíme, že Alžbětko neupetilo žádná velká zranění, když ho odtrhli od silnice. Máme tu pořád řadu kolem domcích, kteří se zastavili, což je skvělé. A jo, jak jsem říkal, tak policie a hasiči už asi za chvíli uvolní silnici. A běžný provoz bude obnoven. Klimatická krize bohužel je takový abstraktní problém, který některý lidé nepovažují za tak velký, nebo tak za tak viditelný, jako třeba koronavirus v současné době, ale bohužel v dohledné době, do konce století, může mít katastrofální následky a, jak jsem říkal, může způsobit nepředstavitelné ztráty na životech. Což my se tady, čím my se tady snažíme předejít tím, že ať byť už radikálním způsobem lidi přimějeme, aby se alespoň na chvíli nad tím zamysleli, aby alespoň na chvíli se s tím problémem nějak angažovali a třeba aby jim to otevřelo oči. Což ono se to časem děje, to se ukazuje v jiných zemích. V Anglii například už v roce 2019 v důsledku protestu Extinction Rebellion vyhlásila celá země stav klimatické nouze. A i jinde po světě se ukazuje, že se přinejmenším šíříme o světu, o tom problému. Děláme například i přednášky, míříme k vyhnutí, děláme workshopy pro nové rebely a rebelky. Takže snažíme se o to vybudovat masové hnutí, které konečně s tímhle problémem, o kterém se ví už desítky let, abychom s ním konečně něco dělali. My jako lidská rasa neexistuje nic jako... Jako, že my v České republice jsme malí a nemusíme se snažit. Všichni se musíme snažit společně. Tak. Uvidíme se, až Bětkem zapisují protokol. A už asi brzo ho propustí. Šimone, jaký máš pocit z téhle akce? Dobrý. Rozhodli jsme si ty letáčky, mluvil jsem s řadou lidí. Hodně z nich si mě opravdu vyslechlo, chtěli vědět, co mají dělat. Takže dobrý pocit mám. Skvělý, to jsem moc rád. Tak jo. Jsme tady o dost díl než posledně, takže možná jsme letáčku mohli přinést víc, ale rozhodně akce svůj účel splnila. Jaký z toho máte pocit, Davide a Nikol? Taky nevím, jaký. Nevím, to je takový manévr. No. Jo, je to rozhodně. Dneska to byly manévry. Je to rozhodně větší manévry než posledně, to souhlasím. Ale o to větší pozornost se tomu dostane. Tak jo. Alžbětko je stále v sanitce, čekáme, co se bude dít dál. Potom snad se ještě s ním zvládneme mít krátký rozhovor po akci.
pak už se s námi rozloučíme. Děkujeme za pozornost, děkujeme všem, co nás podporujete. Nebo i vám, kdo vyjádříte názor, protože i vyjádření názor a nějaké vystoupení z komfortní zóny je pro nás cenné. Ceníme si těch negativních názorů. Ceníme si to, že se nějakým způsobem o ten problém zajímáte. Třeba používáte jiné metody, třeba sázíte stromy, třeba píšete petice, třeba chodíte na demonstrace. Všechno je to cenné. My si bohužel myslíme, že tyhle metody už se zkoušejí dlouho a asi nám tu záchranu nepřinesou. Ale rozhodně je to lepší než nic, rozhodně je to lepší než vtipkovat a jenom se smát za tím, co míříme ke klimatické katastrofě. Je to lepší než nedělat nic. Někteří nám říkají, ať se zvedneme ze zadku, že si jenom rádi válíme nebo něco takového. A do těchto akcí samozřejmě jde obrovské množství přípravy, chce to obrovské množství odhodlání. Někteří lidé pracují za prohnutí vlastně jako full time, jsou placení z peněz našich dárců. Mimochodem máme transparentní účet, kdybyste chtěli přispět, najdete ho na stránkách www.extinctionrebellion.cz. Můžete taky sledovat Facebook Extinction Rebellion Česká republika, případně Extinction Rebellion Brno a Praha a různých dalších měst. Máme místní skupiny taky po celé republice, takže když nás budete sledovat, když nám dáte like nebo nějaký komentář někde, budeme moc rádi. Zareaguju na jeden komentář, co tady míváme často, a to, že kvůli nám musí být zbytečně nastartované nějaké autodéle nebo tak. Samozřejmě je to pravda, ale tohle tenhle přívětek skleníkových plynů je úplně marginální oproti tomu, co se děje celosvětově každý den. A věříme, že musíme do určité míry používat toho systému, ve kterém jsme, abychom ho mohli změnit. Stejně tak prostě, ano, používáme mobily, používáme Facebook, protože to jsou nástroje, které jsou nám k dispozici, abychom nějakým způsobem to naše poselství a ty naše informace šířili. Všichni z nás hnutí, jak, aspoň co já znám, tak se nějakým způsobem snažíme se v osobním životě omezovat, snažíme se žít ekologicky, ale nestačí to, nestačí zůstat u sebe, nestačí to řešit člověk po člověku. Je potřeba změnit systém a je potřeba nějakým způsobem se projevit a tak, aby to bylo slyšet, a to si myslím, že z tohle akcí dosahujeme. Dneska už nevím kolikátý, možná šestý týden to děláme, Rebellion of One, a pokaždé někdo jiný, nebo jiní lidé se střídali v téhle pozici sedícího, někdy jich bylo víc, někdy míň, a od všech to byla velká oběť a všem za to děkujeme. Budeme v tom pokračovat dál. Děláme samozřejmě i jiné akce, co jste mohli zaznamenat v poslední době. Akce proti bankám financujícím fosilní průmysl, kterou jsme dělali v několika městech České republiky, a mohli jste si ji všimnout, byla velmi jako nápaditá, kreativní. Neděláme jenom blokády silnic, ačkoliv většina našich akcí je nějakým způsobem narušivá, většina našich akcí nějakým způsobem překračuje zákon, aspoň někteří z nás. Ale samozřejmě to neznamená, že pokud byste se chtěli přidat a pokud byste nějakým způsobem nás chtěli podpořit, tak musíte si s námi sednout na silnici nebo udělat něco, co je protizákonné. Potřebujeme lidi všech různých druhů, všech různých zaměstnání. A
potřebujeme lidi na podporu, potřebujeme lidi na sociální sítě, potřebujeme cokoliv, co můžete nabídnout, protože, jak jsem říkal, je to hrozba, která ohrožuje nás všechny a to, co můžete nabídnout, bude vždycky ceněno. Takže tohle je výzva, abyste se k nám přidali nebo aspoň nějakým způsobem se zajímali, informovali se. Ta informovanost naší společnosti je velmi špatná ohledně klimatické krize. Lidi tak jako vědí, že je to nějaká hrozba, ale je spoustu dezinformací o tom, jestli vůbec to způsobuje člověk, jestli s tím ještě něco můžeme dělat, jestli s tím má smysl něco dělat. Takže vyzývám vás, abyste se informovali. Jak jsem říkal, třeba skvělá zpráva vyšla, ta Climate Reality Check, kterou máme přeloženou na našich webových stránkách. Ale je spousta dalších zdrojů. 99% klimatologů se shoduje na tom, že klimatická změna existuje a je způsobená člověkem. Takže my tady nejednáme na základě nějaké slepé víry. My si hledáme další informace, my se vzděláváme, abychom mohli jednat podle toho, co říkají vědci. A proto tady jsme. Dovedlo nás to do tohle bodu, že jsme si řekli, už nic jiného nezabírá, jsme zoufalí a měli bychom jednat. Musíme něco udělat, aby se věci změnily. Takže stále čekáme, až Alžbětko pustí ze záchranky. Už tady ruch kolem poněkud utichl. Děkujeme, že jste s náma zůstali do téhle chvíle a uvidíme, jak se to bude vyvíjet dál. Tak jo. Já předám si na chvíli slovo Šimonovi, aby něco řekl na závěr. Protože já už jsem to mluvil dlouho a nevíme, jak dlouho to tady bude ještě trvat s Alžbětkem a se záchrankou a s policií, takže možná už je na čase, abychom se s vámi rozloučili. Předám tady slovo Šimonovi. Jo, já tě natočím, dobře. Tak já si moc vážím odvahy Alžbětka, že si sedl na silnici. Samozřejmě účel akce není, že by se tím aktem měla řešit klimatická krize. Účel akce je, aby se o ní více vědělo, aby se o ní více mluvilo, protože jde o skutečný problém, který bude jenom narůstat. Jde o to, že nebudeme mít co jíst a pít. Jde o to, že obrovský světový regiony budou suchý a ty lidi budou muset někam odejít. A vlastně jde o ohrožení samotné lidské civilizace. Moc bych doporučil článek Climate Reality Check, respektive je to vědecká práce, kde je to všechno hezky přehledně popsané. Podívejte se na to a uvidíme se někdy příště. Jo. Díky, Šimone, tak to máte i z úst někoho jiného. Já už se s váma tímto loučím a děkujem, že jste nás sledovali. Sledujte nás dál. Hezký odpoledne.